Mezinárodní den seniorů se slaví 1. října. I proto je měsíc říjen měsícem, kdy spousta jihomoravských obcí uspořádá setkání se seniory. Nejinak je tomu také v Dolních Bojanovicích, kde je posezení v kulturním domě velmi populární. Přes 160 seniorů přijalo pozvání na již 9. ročník setkání. Jak jsou seniori významní pro obec Dolní Bojanovice, jsme se zeptali starosty obce pana Tomáše Makudery. Myslím, že každý svým životem obci přispěl, jak už vlastní pomocí, třeba protože třeba spousta lidí dřív v obci pracovalo a podílejí se na tom samotném budování, tak i vlastně svým životem a vzorem přispívají vlastně k udržování tradic a pravých hodnot, které si myslím, že jsou zvlášť pro dnešní dobu velmi důležité. Zástupci obce seniory vždy slavnostně přivítají a seznámí je s programem. Tak máme tady i nějaké odborné přednášky. Ale tak jako v minulých letech je tady připravená cimblová muzika Remis, která bude hrát k dobré zábavě a v rámci toho vlastně vystoupení místního folklorního souboru Slunečko a taky vystoupení Almy Přibilové, která se netají velkým úspěchem v rámci soutěže ve fitness aerobiku, takže tady bude mít dnešní vystoupení. Jaké jste připravili dnes odborné přednášky? Tak jedna z přednášek je od vlastně oblastní charity a týká se paliativní péče, která se týká jak lidí ve starším věku, tak bohužel i mladých lidí. A myslím si, že dneska určitě dobrou a důležitou službou, pokud vlastně někdo o takového rodinného příslušníka chce pečovat a potřebuje pečovat, tak je to dobrá podpora, která dřív vlastně dostupná nebyla. Takže jsme za tu službu rádi a snažíme se to trochu propagovat, i byť to není třeba úplně populární téma. Protože seniori jsou i cílem útoků různých podvodníků, velmi přínosná byla také přednáška příslušníka Policie České republiky pana Petra Zámečníka. My jako policie řešíme se seniory spoustu případů, kdy se cítí poškození, podvedení a jsou to různé legendy, kteří podvodníci používají. V dnešní době docela známý internet i pro seniory a oni často doplácejí na svou neznalost, takže jsou to často nějaké podvodné stránky, které jsou mi předkládány. Může to být třeba legenda falešného bankéře, anebo třeba falešného amerického vojáka. A seniori, kteří jsou důvěřiví, tomuto můžou naletět a být potom poškozeni, přijít o nemalé částky. Ale taky dbáme na jejich bezpečnost v jejich bydlích, takže aby si zamykali svá obydlí a případně, když někam jedou na jízdním kole nebo motorovým dopravním prostředkem, aby také dbali na svou bezpečnost, aby se jim nic nestalo. Jaký je počet seniorů nad třeba 85 let tady v obci Dolní Bojanovice a kteří jsou ti nejstarší? Nad 85 let máme asi zhruba 50 nebo 46 seniorů. Nejstarší tady je paní ve věku požehnaném 97 let a pán ve věku 94 let. Vy jste na dnešek nachystali nádhernou tombolu, kterou tady vidíme. Takže jak to tady funguje s tombolou? Je to tak, že téměř každý senior si odnese něco? Tak to je základ toho, aby každý odešel spokojený. Sice k tomu určitě dopomůže i občerstvení, které jsme připravili, ale ta tombola je koncipovaná právě tak, že si každý něco odnese. Když jsme viděli, že vinaři připravili svůj koutek, takže kolik vzorků třeba můžou dneska seniori ochutnat? Tak je tady připraveno 68 vzorků vína od místních vinařů. To je právě na to, aby se měli možnost ti seniori dobře pobavit a rozproudit a ochutnat i místní, mnohdy mladé vína. Na žádné kulturní akci nemůže chybět ani senátorka a bývalá starostka z Dolních Bojanovic paní Eva Reichmanová, pro kterou jsou bojanovská setkávání srdeční záležitostí. Rodná dědina je rodná dědina. A několik už tady význačných osobností hlásí, vždycky miluju tuto dědinu, tak já se k tomu hlásím také. Hrozně ráda se z Prahy do Bojanovic vracím a tady jsem doma. A člověk získá takový nadhled, když se pohybuje potom někde jinde, třeba v té Praze. Takže určitě děkuji za to společenství, které tady máme, i našim seniorům, protože je to taky jejich velká zásluha. Za to, že si tady držíme hodnoty, tradice, že zachováváme, už třeba jenom za to, že nám záleží na tom, jak vypadá veřejný prostor, každý si zametá a tak dál. Tak byla bych ráda, kdybychom to společně dál uchovali a našim seniorům bych popřála hlavně hodně zdraví. Ať se jim tady dobře žije, jsou spokojení a hlavně, aby měli pěkné vztahy se svými rodinami a společně navzájem.